Jak jistě všichni víte, probíhají v současné době velké demonstrace a velký nesouhlas s jednáním našeho premiéra Andreje Babiše. A proto bych si dovolil zařadit bod, který se jmenuje odstoupení Andreje Babiše z funkce předsedy vlády České republiky, usnesení zastupitelstva městské části, ve kterém by zastupitelstvo městské části konstatovalo, že premiér Andrej Babiš svými kauzami poškozuje dobré jméno České republiky, vyzývá premiéra České republiky Andreje Babiše k rezignaci na funkci předsedy vlády a ukládá starostovi městské části Jiřímu Dohnalovi zaslat toto usnesení premiérovi České republiky. Bod, který se jmenuje odstoupení Andreje Babiše z funkce předsedy vlády. Prosím o hlasování nyní. Hlasování číslo 2, pro 12, proti 7, zdrželo se 7, nehlasovalo 13, bod nebyl zařazen. Mikrofon, ale souhlasíte s tím, vidím, že jste ve vřelém obětí s panem Miravou. Víte, byl to...